Napijem se na to, udělám si něco tady s tím pramínkem a můžeme jít na to. Caprisone se prostě pijou na ex. Říká se tomu Caprisan nebo Caprisone? Říkáme tomu Caprisone. Takže všichni vás vítám u nového videa. To bylo blbý, to bylo... Ahoj, vítám tě u nového videa a dnešní video bude Q&A. Strašně moc jste si o tohle video psali, strašně moc jste ho chtěli. A tak je tady. Dala jsem vám možnost psát mi otázky na Instagram, takže jsem nějakých 10-12 otázek vybrala, které jsou nejlepší, nejzajímavější a můžeme se na ně vrhnout. Stalo se vám někdy, že vám vyskočil pant? Prosím pěkně, nemůžu absolutně zkousnout na tuhle stranu, strašně to bolí. To nejde! A já nevím, co mám dělat, to úplně bolí, úplně. Takže první otázka je, co plánuju na léto? Takže na léto určitě plánuju strašně moc věcí. Teďka, jak je karanténa ještě a tak, tak to není úplně jednoduchý. Každopádně vůbec nevím, jestli budou akce, vůbec nevím, co bude, ale kdyby byly, kdyby všechno se vrátilo úplně do normálu, tak jsme plánovali je to k moři, což se nám asi teďka nesplní, ale to je jedno. Ale plánuju strašně moc akcí s kamarádama, plánuju jezdit s kamošema na chaty. Fakt strašně moc věcí, hlavně ten čas trávit s těma lidma, se kterýma jimi nejlíp, to znamená s kamarádama a s rodinou. Takže určitě budeme jezdit s rodinou na chaty, na výlety a podobně. S kamarádama úplně to stejný, takže strašně moc se těším. Už teďka mám domluvených strašně moc věcí dopředu a absolutně nevím, kdy co jako se odehraje. Takže asi tak, tohle asi plánuju na léto, prostě co nejvíc být s lidma, se kterýma já chci a se kterýma je mi nejlíp. Další otázka mě upřímně trošičku pobavila. Každopádně holčina napsala, jestli nemám míň vlasů kvůli podváze. Já nevím, jestli to vidíte, ale vy, co mě sledujete dlouho, tak víte, že jsem jednu dobu měla fakt hodně málo vlasů a teď jich mám už celkem dost. A jsem za to ráda, že už mi ty vlasy jakože docela dost houstnou. Každopádně ne, nemám nic kvůli podváze. Lidi, vážím 51 kilo. To neznamená, že jsem anorektička, to neznamená, že jsem bulimička, to neznamená nic tady z těchto psychických nemocí. Já nejsem ani anorektička, ani bulimička, nejsem nic tady z těchto prostě věcí, jenom prostě mám problém se štítnou žlázou, respektive mám sníženou funkci té štítné žlázy. A to se vám buď stává, že buď vám váha jakoby skáče a jste hubená a nemůžete přibrat. Jsi hubená, nevím proč, jako vykám. Jsi hubená a nemůžeš přibrat. A nebo naopak, že hodně přibíráš a tak. Každopádně toto se spíš děje u starších lidí, ale děje se to i u děcek, pokud to máte v rodině. Já třeba absolutně nevím, a ani moji rodiče, že by někdo takový v rodině byl, takže je to dost divný. Každopádně mám prostě sníženou funkci štítné žlázy a kvůli toho mi moc nejde přibrat. Takže není to nic tady z těchto nemocí, je to prostě snížená funkce štítné žlázy a půjdu teďka na operaci a snad to bude dobrý. Každopádně míň vlasů jsem měla kvůli toho, že jsem si, nevím, 3 roky zpátky asi, nejsem si teďka úplně jistá, barvila vlasy barevným, jako toto je úplně katastrofa. Že jsem si barvila vlasy barevným tužidlem na vlasy. To je, ono to hodně dlouhou dobu jako frčelo, já nevím, jestli jste to jakože zastihli. Někteří z vás, ale prostě to bylo to, že jste měli vlastně tužidlo, to jste proštěrchali, dali jste si to do dlaně, udělalo vám to takovou tu naducenou pěnu, vy jste si to rozetřeli a dali jste si to do vlasů. Smilo se to po asi 7-6 umytí, fakt si to moc nepamatuju. No jenže jsem to měla už úplně smytý, akorát občas jsem někde měla takový ty odlesky jako růžové, protože jsem měla růžovo-modrý. Jsem vypadala úplně jak debil. No a takže jsem tam měla už jenom takový úplně malinkatý někde odstínky. No a já jsem se šla dobarvit jakože na svůj blond k mojí kadeřnici. Lidi, mě ty vlasy tam vypadaly. Ne, že by mě vypadala celá hlava, byla bych plešatá, to ne.
ale prostě mi z ničeho nic, prostě mi to nabarvila, umyla a česala mi to normálně kartáčem, jak máte prostě kartáč a češete to, tak normálně takhle mi vždycky vzala a takový chomáč měla v ruce. To zase nebylo, jako že by mě vypadaly úplně všechny vlasy, jo. Ale prostě měla několik vlasů prostě takhle v ruce a já úplně jsem na to čuměla a byla jsem úplně v háji. A ta moje kadeřnice mi říkala potom, že z toho několik nocí jako nespala. Jako kvůli tomu mám méně vlasů, jo. Ale nebylo to tak prostě, že by mě vypadaly všechny, ale bylo to tak, že jsem jich měla prostě celkem míň. Takže z toho mám jakoby celkem méně vlasů, ale jakože už je to lepší a lepší, ale chvilku to samozřejmě trvá, než všechny ty vlasy znova dorostou a tak. Takže proto mám méně vlasů, protože prostě mi pár vlasů vypadalo a ne z toho, že bych měla podváhu. Je tady otázka, jestli mám zkušenost s tím, že by po mně jako nějací kluci chtěli nudes a jak se v tuhle chvíli jako máte zachovat a podobně. No, zkušenost s tím jakoby mám. Mám s tím zkušenost i od lidí, co jsem znala a i od lidí úplně cizích. Myslím si, že nejvíc se setkáváme s tím, že člověk úplně cizí se nás přidá na Snapchat a jako první nám napíše, jestli nechceme poslat nudes, že nám pak pošle taky. Nikdy to nedělejte. Jako je to divný, že nevíte ani kolik tomu týpkovi je. Je to totálně debilní, stejně jako je omegle, omíkl, nevím, jak se to čte. Je to úplně stupidní a nedělejte to, nedělejte to. Já jsem to neudělala nikdy, že bych úplně jako někomu cizímu poslala moje nudes. A třeba se mi stalo i párkrát, že jsem se znala s nějakým klučinou a chtěla jsem se seznámit. No a nevím, co jsem to jako udělala. Chtěla jsem se seznámit, no a ten kluk prostě si se mnou pár dní psal, asi po čtvrtým dnu, co jsme se znali přes, jakože sociální sítě mi napsal, hele, nechci si vyměnit jako nahý fotky, nechci si vyměnit nudes, a já, že prosím, jako jsi normálně, já jsem myslela, že se budeme jako kamarádit, jakože ahoj, jako. A Boris mi napsal, že nechci mu poslat nudes, takže jako jsem udělala pápa a nebavila jsem se s ním dál, protože toto mě dokáže od člověka strašně moc klamat, když se začnu s někým bavit. Chci ho poznat a chci ho jakoby nějak víc znát. No a ten kluk mi nakonec napíše, že ať pošlu nudes. Takže jako to mě docela dost jako překvapuje, že někteří ti kluci mají tu to sebevědomí a takhle jakoby i poslat holkám jen tak prostě nudes a napsat, tak co, dobrý, jako líbí se ti to? A já, že ne. Jednou mi jeden barec napsal, jestli bych mu poslal mi, řekněme to hezky, svýho pindu. Budem tomu říkat pindu, protože je to takový neutrální, takový hezký. Mi poslal prostě svoje přirození svýho pindu. A tam mi jakože napsal, ať mu to oznámkuju jako ve škole. Napsala jsem 5-, protože nebudu se s takovýma lidma vůbec bavit. Lidi tomu typu by bylo asi 60. Prosím pěkně, halo, teď může mít vnoučata. No, takže prostě nic. A takže tak, no, takže s posíláním nudes. Mám zkušenosti, že to po mně někdo chtěl, nedělejte to. Nikdy nikomu neposílejte svoje nahý fotky. Nikdy. Další otázka je, jak dlouho působím na Instagramu a na YouTube. Takže začala bych asi tím, že vůbec netuším, co jsem měla dřív. Jestli jsem dřív měla YouTube, anebo jestli jsem dřív měla Instagram. Tuším, že jsem dřív měla Instagram. Z toho důvodu, že já jsem vůbec netušila, co Instagram je. A přišla moje kamarádka a řekla, hej, máš Instagram? A já, že co to je? Tak mě to vysvětlila. V tu dobu se tam prostě fotilo, že jo, všechno, protože nebylo Insta Stories. A fotilo se tam a i to, co jste měli na oběd, tak jste přidali mezi příspěvky. Já si teďka nedokážu představit, že bych vyfotila svoje jídlo, řízek s bramborovou kaší a hodila bych to na moje příspěvky. Takže prostě v tu dobu se tam postovalo úplně všechno, prostě vyfotili jste jen tak si okno a poslali jste to tam veřejně mezi lidi. V tu dobu jsem měla nějakých 20 sledujících a byla jsem z toho úplně, že wow! Takže jako začala jsem asi s Instagramem. Tam jsem fotila úplně všechno, úplně kravinu, jakoukoliv jsem našla.
Takže asi jsem dřív měla Instagram a pak jsem měla YouTube. To znamená, že na YouTube jsem od roku 2015. To vím, že můj kanál je od, jakože přímo ten můj, je tady ten, který teďka vidíte, tak prostě ten je od roku 2015, tady na něm jakoby působím. Instagram mám asi od roku 2014, nejsem si fakt jistá, bylo mi 10, 11 a stáhla jsem si to. No a byl úplně jiný, byl, když řeknu, byl divný, byl hnusný, nelíbilo se mi to, ale teďka je to hrozně hezký a tu platformu mám nejradši, takže super, takže takhle dlouho jsem na těch sociálních sítích. Názor na cucpleky. Líbí se mi to upřímně, když máte třeba jeden tady nebo prostě kdekoliv, jakoby. Ale nelíbí se mi, když borec nebo borka prostě chodí takhle s náhrdelníkem z cucáku nebo se zádama nebo s břichem nebo tady s prsama prostě po No, takže líbí se mi fakt, když je to jakoby jeden tady takhle, tak jako... Ale nelíbí se mi, když je to přehnaný, prostě přijde mi to až moc a jako asi úplně ne. Jako názor, kdyby mě říct názor celkově jako na cucáky, cucfleky, mám neutrální, je mi to jedno a neřeším to. Je tady další otázka. Viděli jste to, co tady teďka padalo? Já jsem se úplně zakoukal. Je tady, jak dlouho nám trvalo, než jsme Vicky naučili základní povely, což si myslím, že je sední. Já s dovolením vytáhnu kolotoč. Jsem tady. Základníma povelama podle mě se myslí hlavně sedni, lehni, zůstaň a podobně. Takže to jsme ji učili sedni uměla, myslím si, že jako skoro hned. Lehní jsme ji naučili na cvičáku, prostě všechno trvalo strašnou chvilku, mně přijde, že ona je hrozně chytrá a prostě chápe. A zůstání jsme ji učili a učíme ji vlastně i teď, protože ona je hrozně jakoby hravá a strašně divoká a pořád musí být v naší jakože blízkosti, takže když já jdu, tak ona jde se mnou, když jde můj táta, jde s ním, takže ona neposedí prostě, takže... S tím má trošičku problém, ale musím uznat, že když se fakt snaží, tak jakože jí to jde. Když tam není moc lidí nebo tak, nebo když se nepředvádí, tak je fakt šikovná. Je tady strašně pěkná otázka, která už často padla i na Instagramu, co mě dělá nejvíc šťastnou. Vy, co jste to neviděli na Instagramu, tak nejvíc šťastnou mě právě dělá rodina a kamarádi, protože to jsou lidi, co mě úplně nejvíc znají ze všech, ví, jaká jsem a chápou prostě, když se cítím blbě, tak mi pomůžou, když prostě jsem happy, jdou se mnou ven, prostě všechno. Takže nejvíc šťastnou mě dělají kamarádi a vím, že kdybych někoho fakt potřebovala a potřebovala bych s ním být, tak u některých lidí, který já mám, vím, že by neváhali a sedli by buď na vlak, na bus, nebo dojeli by prostě a byli by tady se mnou. Takže toto si myslím, že mě dělá nejvíc šťastnou to, že vím, že mám ty pravý kamarády, kteří tady pro mě jsou v jakékoliv situaci. Opět otázka, co už byla na Instagramu, je, jak se vypořádat s rozchodem? Hele, je to úplně, chtěla jsem říct jednoduchý, ale uvědomila jsem si, že to je strašně moc těžký. Ale je to celkem snadný, musíš být hlavně trpělivá. Toto je, anebo trpělivej, jako nevím, kdo se na tuhle otázku ptal upřímně a nevím, kdo toto video sleduje a třeba tahle otázka je mířená k němu. Musíte být prostě trpělivý, musíte překonat tu strašnou bolest, která ve vás v tu chvíli je a musíte dělat všechno pro to, aby ta bolest co nejrychleji zmizela. To znamená, toho člověka si okamžitě zablokovat, smazat nejlépe, nebo si je někam uložit do, já nevím, třeba je někomu poslat, nějaké nejvíc třeba dřív dělala, že jsem měla nejlepší kamarádku a jí jsem přeposílala fotky, které už jsem nechtěla mít v galerii, abych je měla u ní schovaný. Takže pošlete ty fotky někomu blízkému a smažte si je vy z galerie, ať je nemáte na očích. Vykašlete se úplně na všechno psaní s tím člověkem, prostě blok, smazat fotky, vykašlat se na tady toto všechno a chodit především
s dětskama ven, protože to mě pomáhalo vždycky úplně nejlíp, nejvíc chodit ven, užívat si, dělat, co chcete. Můžete udělat cokoliv, co vy si zachcete, protože, když to řeknu blbě, už nejste vázaní a můžete udělat, co v tu chvíli cítíte, jakkoliv. Můžete jít na party, můžete se opít, můžete udělat cokoliv. Bez toho, aniž by to někomu vadilo, takže toto je asi podle mě ta nejdůležitější věc, ne, že se opít, ale jít s dětskama ven a užít si to maximálně, co to půjde. Jak to bude dál s modelingem? No tak to bych taky ráda věděla, jelikož je karanténa, tak asi teďka nic, ale určitě, ptáte se mě, jestli chci chodit na další, jakože my na další soutěže a tak, tak určitě jo, baví mě to, nedělám to z toho, že mám sebevědomí až někam pryč, že bych byla neskutečně nádherná, vůbec ne, já si o sobě prostě myslím, že jsem taková prostě obyčejná holka, jako je každá druhá a mám sebevědomí, takový, řekla bych, zdravý sebevědomí a spíš mě to baví, ten pocit. Já jsem ráda jakoby středem pozornosti, když to řeknu v blbě. A ten pocit, že vyjdete potom mole a užíváte si ten pocit, že ty lidi na vás koukají a třeba se jim líbíte, tak je úplně super, i když jste předtím třeba nervózní nebo něco takové, nervózní, nebo něco takového. Každopádně je potřeba si to maximálně užít prostě. Vemte si, že ten feeling je ve vás v tu chvíli, kdy na tom moleste. A vy si ten feeling musíte užít naplno, dokud tam jste, protože potom najednou jedete domů a mrzí vás, že jste to tolik neužívali a tak moc jste se soustředili třeba na chůzi nebo na to, abyste nezakopli. Úplně se na tohle všechno musíte vykašlat a jít prostě sebevědomně a být si vědoma sama sebe, že tohle jsem já a teď vy se na mě díváte a cítíte to se mnou, že prostě já tady jdu, víte, že jsem nervózní, ale zapomeňte na toto všechno prostě a myslete jenom na to, koukejte se teďka na mě, teď tady jdu já, když to řeknu fakt blbě. Ale já to tak prostě mám, že si to chci maximálně užít a strašně moc to miluju, když prostě se na mě lidi koukají, když třeba se jim líbí moje oblečení nebo tak. Takže tak to mám já. Nejsem člověk, který by na mis nebo na tyhle soutěže chodil z toho, že jsem krásná, takže musím všechno vyhrát. Já si jsem vědoma toho, že jsem normální, obyčejná holka, jako je několik holek tady, takže takhle to beru já. Další otázka je velmi krátká. Kolik jsem měla vztahu? Já jsem měla všeho všudy vážný vztah, jenom jeden. A to byl teďka tady ten, co jsem měla. Protože ten jsem brala doopravdy vážně a snažila jsem se ten vztah prožívat opravdově, nebo snažila to, jak kdyby mě to nešlo, ale prožívala jsem ho opravdově, prožívala jsem ho prostě maximálně. Byla jsem šťastná, byla jsem s někým, kdo miloval mě a já milovala jeho. Takže úplně jako skvělý. Takže tenhle vztah byl pro mě asi jeden jediný fakt vážný a předtím byly dva vztahy, které nebyly asi úplně vážný, ale byly spíš takový, že mě připravovali právě na tady tenhle vztah. Jeden trval 2 měsíce, to byl úplně první a ten prostě byl strašně dětský, protože oba dva jsme byli fakt děti a upřímně mě bylo na přelomu 13-14 a tomu klukovi bylo 13. Byl vlastně mladší než já. A bylo to fakt jako dost dětinský, takže chápete, jak to asi myslím, ale prostě podle mě vztahy pod těch 15 jsou prostě, některý můžou samozřejmě vydržet, já jsem se taky prostě teďka přítele, prostě, kterého jsem měla, jsem si našla ve 14 a vydrželo nám to až teď, když já mám 16. A každopádně je důležitý vědět, že buď ho fakt milujete toho člověka, anebo vás jenom něčím zaujal, nebo prostě já jsem to tak měla u toho druhého vztahu, že já jsem nevěděla, že jsem fakt zamilovaná, jakože já jsem nebyla asi já to nedokážu takhle říct, ale ten první pocit, když toho člověka vidíte, znáte se a tak, tak máte pocit, že jste zamilovaní, ale někdy to tak fakt není a tak jsem to měla u toho druhého vztahu, když jsem si uvědomila, že my jsme každý úplně jiný, my každý žijeme jiný život, já jsem prostě jestli ten kluk na to teďka kouká, zdravím tě, asi víš, jakože, že mluvím o tobě.
Každopádně já proti tomu člověku vůbec nic teďka nemám, ale říkám to tak, jak jsem to cítila já. My jsme oba byli úplně jiní. Prostě ten člověk byl radši doma, než já jsem byla radši venku a užívala jsem si venku. Ten člověk prostě nemohl se mnou mluvit furt, i když jsem to nejvíc potřebovala. Takže my jsme každý byli úplně jiný, takže proto jsme se jako rozloučili a nebyli jsme spolu. A teďka jsem měla právě tady ten vztah, který vydržel rok a půl. A byl to strašně úžasný vztah a úplně fakt jsem ráda, že jsem tady toto zažila a dalo mi to obrovskou zkušenost do budoucna. A je tady poslední otázka a podle mě hrozně hezká otázka, protože přesně vím, co na ní odpovím. A je to, co je pro mě ve vztahu nejdůležitější a bez čeho bych se neobešla. Je to určitě důvěra, protože pokud tomu člověku nevěříš, tak s ním nemáš moc co dělat, protože furt budeš podezřívat, furt budeš, když ti řekne jdu ven s kámošem, budeš si myslet, že jde s holkama, nejdůležitější je si věřit a vědět o tom druhým víceméně všechno. Takže podle mě je nejdůležitější důvěra a upřímně, já jsem člověk, který potřebuje ve vztahu slyšet aj občas, tak občas, ne, že každý den, každou hodinu, ale občas takový to lásko, jak se máš, broučku, zlatíčko a takhle. Takže toto třeba mě ve vztahu přijde důležitý a myslím si, že většině holek, který jsou romantičky a tak, tak si myslím, že toto potřebujou stejně jako já. A toto, bez tohohle bych se asi ve vztahu fakt neobešla. Bez důvěry a bez tady tohohle, když to řeknu blbě, pečování o tu holku. Jakoby, že zlatíčko, nepotřebuješ něco a takhle. Takže toto je podle mě hodně důležitý. Já doufám, že jste si toto video užili. Bylo to Q&A. Já doufám, že jsem odpověděla na dotazy, které vás zajímaly. Každopádně napište mi dolů do komentářů, pokud byste chtěli další díl, budu moc ráda, mě tohle upřímně hodně baví, ale většinou jsou tam otázky jako kolik ti je, kam by ses chtěla podívat a takhle a to jsou takový ty klasické otázky, na které odpovídám nejčastěji na Instagramu, takže můžete rovnou vymyslet nějaký originální a psat mi je na Instagram, který je v popisku videa. Takže doufám, že jste to užili a mějte se hezky a zase u dalšího videa. Ahoj!